Ale to tak nie było. Ja to super. Niech to. Je to te pručke. To ukazuje, že? Te pručke to. Tam jsou ryby. Ale já bych tam nechtěla plavat. Kde jsou ryby? Jestli má 18. Ty natáčíš. No tebe. Ne, ty taky nějak. Ejo. Ne, počkej, já to udělám jako, že tak. Mami, proč? Říkala čertu v most tam nahoře. Dobré, už můžete jít. To můžeš jít jednou. Ej, to by tady za... Ale to je sranda. Oni by to provozněno je roku 1857 tehdejším majitelem skalního města baronem Nádherným Rusína. 10 metrů šířka, 20 metrů, ale má... Pojď, ryba. Ješ, prosím tě. Tam teče voda za ním. Jo. Magí, zamávej naposledy. Tak. Posledně urvali čerpej hlavu. Pomalu? Pomalu. Ještě cukni? Kamerka. No, no, ty, ne, teď asi ne, ale to i ten... Honzi, co teď budeš dělat? Nemůžeš jít vedle něho. Tam je tam, tam je, tady je Dory, tady je Dory, dívej, vidí. Ale tak tam jsme byli. Tady je, jsou zelené vlasy. Dobré videa. Dobré.